Tentokrát tady mám tajnou místnost nebo trezor a určitě tam chceš, protože to je neuvěřitelný loot. Ty potřebuješ hlavně získat kartu k tomu trezoru, respektive k té místnosti. Jsou 4 místa, kde ji můžeš najít. Vždycky je to kachnička. Je to buď venku, v tom velkém bazénu, na nádvoří, v té fontáně zlatý, uvnitř v akváriu nebo v této skřínce. Ve chvíli, kdy kartu získáš, půjdeš do této další budovy. Vložíš kartu do skřínky a otevře se ti tajná místnost, respektive trezor. Tady můžeš natěžit matro, nevím co. To nejhlavnější je tady v těch dveřích. A tady máš úplně neuvěřitelný loot. Spoustu goldů, modrý čestky a zpátky se můžeš dostat buď klasickou cestou, nebo teleportem. Pro víc takovýchhle typů mě nezapomeň sledovat a budu strašně moc ráda, když použiješ v item shopu můj kód She is Bára.